Na, na koho čekáme? Na Luboše. Co dělá? Je na invalidech. Kde jsme teďka? Ve Francii. Paříže. No. Dlouho by to rozklačil, jak by to spadlo. To je tam tohle, že budou jízdenku, který by patilo se dobře. Aha. Po přídení putování v pralese. Jsme dva dny nepotkali člověka a vodu. Vlačka se pět dní nemila. Ten nikdo, kde teďka jsme? Taky nemůžu říct. Já se podívám, jak vypadá v té řece. Že to tak jako na hrabe. A hodí.
Já jsem si připravil, že to je.